Tak je to otevírat malé minimuzeum a já bych rád také vaším už snad desátým s tím potleskem přivítal tady vedle mne muže, který šéfuje celému sboru, pana Jiřího Karáska. Dobré odpoledne, pane Karásku. Mikrofon je váš. Vážené dámy a pánové, milá mládeži, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní slavnosti jménem sboru dobrovolných hasičů v Třebešově. Psal se rok 1884 a v naší obci byl na tu dobu velmi pokrokový a velice schopný starosta pan Vojtěch Bezděk, který z vlastní iniciativy vydal podnět k založení hasičského sboru. Sbor byl založen 9. března 1884 na Valné hromadě. Ještě téhož roku byla zakoupena za příspění pojišťovacího spolku ruční čtyřkolová stříkačka a postavená hasičská kulna, která byla na tomto místě, kde nyní stojíme. V tu dobu měl sbor 23 zakládajících členů, každý z nich musel složit jednu zlatku, pokud tak neučinil, byl ze sboru vyloučen. Dnešním slavnostním otevřením hasičského minimuzea se tak stříkačka po 62 letech vrací na své původní místo. V současné době je sbor dobrovolných hasičů největší dobrovolnou organizací v obci, čítá 54 členů, z toho 9 žen a 15 dětí. Sbor dobrovolných hasičů je v obci velmi aktivní, obci organizuje brigády na úpravu obce, a letos už po čtvrté pořádá hasičskou soutěž o takzvaného třebešovského beránka. Soutěže se zúčastňují družstva z blízkého okolí a družstevního Polska. Věřím, že aktivita sboru dobrovolných hasičů bude pokračovat i příštím období. Touto cestou bych chtěl poděkovat obecnímu úřadu za vybudování důstojného místa pro tuto hasičskou stříkačku. Nyní žádám bratra Petra Hanuše a paní starostku Lenku Cabalku, aby přistoupili a byl jim předán pěkný návrh. Že má největší podíl na to, že toto hasičské minimuzeum se této... Ještě jednou, já, jestli můžu něco říct k tomuhle tomu, já jsem velice zaslužená, ale zároveň jsem velice měla překvapená. Já jsem vždycky nějako pojila naši obec s hasičema, protože to prostě k ní nějako patří, ať chcete nebo nechcete, prostě hasiči a Třebešov, to prostě je jedna záležitost. A myslím si, že takovouhle krásnou hasičskou stříkačku, jako mají oni, jako mají hasiči, jako je škoda schovávat někde ve starých stodole, a myslím si, že by se to mělo potěšit každýho, kdo tady kolem nás projde, aby se vlastně mohla ta stříkačka ukázat všem. Nezlobte se, malinko, mě to trošku chytlo, nečekala jsem. Zároveň nedovolte, abych vám popřál hodně štěstí, zdraví a spokojenosti a někdy v Třebešově zase nashledanou. Nyní žádám paní starostku obce Lenku Cabalkovou a velitele sboru dobrovolných hasičů v Třebešově Petra Hanuše, aby slavnostně předstihli pánsku a tím otevřeli naše hasičské minimuzeum. Napětí housle, překud se zvyšuje, páska přestřížená, přátelá, obrovským potleskem. Nakupujeme pomalu dovnitř, ale samozřejmě vy všichni, kteří se teď díváte na to, co je skryto v tomto minimuzeum, tak zbystřete, protože... Bez dráťáku tak člověk zmizí a přitom stojí za vámi. Ano, pane Karásku, musím říct, že nezávidím vám tu čepici a tu uniformu teď v tomhle druhu. Je to, že jo, ale tak... Za chvilku to spadne. Jak už spadne povinnost, tak už... Já jsem na to zvyklý. To jsem zvyklý na horko, ano. To by to hasit, by to chtělo teďka nějakou takhle. Tak, dobře, pane Karásku, tak co všechno uvidíme teďka od mladých hasičů? Tak, nyní uvidíte útok na minikující budovu, která začíná hořet. Vždyť tam bude taková budova, my ji zapálíme, že jo, a mladí hasiči to jsou oni.
To jsou hasiči na hasičky. A Luky se nám hlásí taky do hasičko zboru, je to takový trend. Je dobře, že to i mezi mladými lidmi, ta popularita hasičského sportu je a věřím, že vydrží dál. Tak to jsme rádi, přátelé, zatleskáme mladým hasičům. Hasit ohně byl můj ideál. A teď všichni s kapelou hec! Jezdit s Tatrou, jezdit s Řezníkem na červenou, jezdit se smíchem, toho bych se nikdy nenadal. Pět let jsem se učil hasičem, jezdit s Nudnou, chodit s dýchačem, hasit domy byl můj ideál. Zkrátka umět šlápnout na pedál. Že do módy přijde prevence, starý hasič půjde do penze, toho bych se nikdy nenadal.